Strana 63, cvičení 3, přečteme si zadání do tabulky, doplňte počty kostek v daném směru, takže doplňte počty kostek. Vidím zde stavbu v úloze A a tu samou stavbu vidím i v úloze B, takže když si ji postavíte, budete to mít daleko jednodušší než já. Takže já se dívám na tuto stavbu, dívám se na ní jakoby z hora, tady je sloupec A, ten odpovídá Tomuto políčku v té síti. Tak a teďka 1, 2, 3, 4. Čtyři kostky jsou zde. Ano, mám doplňovat, kolik jich tam je. Vedle je stejně vysoký sloupec, takže taky čtyři, tam dole to nepoletuje, a tady také. Vedle chybí jedna kostka, takže jsou tam tři, jeden, dva a ze spoda tři. A tady jeden, dva je to stejně vysoké jako to předtím. Tak tady před tou čtyřkou jsou pouze dvě, ty vidím nádherně. A tady jsou takhle po jedné, tři vedle sebe a tady jsou ty dvě, podle kterých jsem vyvozoval, kolik je tady v té zadní řadě. Tak, tady už toho moc není, tady nevidím nic. Jsou tady takhle tři po jedné a tam není nic. A tady v té první řadě je vlastně tady jenom tenhle výčnělek, ten je úplně na prostředku, no a tady není vůbec nic. Tak, to byl pohled na tu stabu z hora. No a vy si zkuste udělat ten čelní pohled úplně sami, takže na papír si načrtněte tuto síť, doplňte to, vypněte video a já vám za chvíli ukážu výsledek. Takže 3, 2, 1 teď. No a kdo si nyní zapnul video, opět tak můžeme přistoupit ke kontrole. Tak já jsem zvědavý, jestli to moje je správně. Ano, a teďka, jestli jste vy doplnili správné počty kostek. Tak, máte to taky tak? Dobře, takže je to tady přední pohled, jo, pozor na to. No a chybí nám ještě ten boční, takže pokud vám stojí tato stavba, zkuste se ještě pokusit o ten boční pohled, načrtnout si síť, no a do ní zaznamenat počty kostek v daném směru.